No a jelikož se nám tam ten stream nepovedl, tak to řekneme celý znova, takže tady máme naši doginku, tady mám, no, přináší nám hodně odběrů, protože když tam natočím, tak to má tak 400 lajků. A má toho tak plus 50 odběrů prostě. Děkuju vám, z toho hodný. I když mi tam někdy napíšete blbý komentáře, tak si mě chráníte. Prostě mám vás rád a doufám, že dáte i víc odběrů. Protože byl bych fakt rád, aby jsme dostali aspoň 1000. Protože vím, že vás ty videa nějaké i baví, takže doufám, že prostě budete vydávat odběry a takhle. Hlavně pogratulujte našemu pejskovi. Tak mu gratulujte, protože to, co vám předvádí, kvůli němu vždycky dostaneme tolik odběr. Takže děkujeme, že máte rádi našeho pejska a to. Řekněte mi, jestli budete chtít to vytvořit, aby měl nějaký jiný kanál. Tak čau.